Je to tady. Viděl 3, jsem 2, 1. Já to tam vůbec nesmí být. Fakt. Tohle tam fakt nesmí být. Už jsem tady viděl budu klikovat na taekwondo. Konečně se můžeme Adry zeptat. Adry, co to bylo s tím lišákem? Rozbijeme trošku. A to tam nedáš, kámo. Old school vip, jen na dvojka. Já jsem nový lišák tady na kanále. Co ty a Kerry? Co nemyslel takhle, kámo? Vítám vás u týdenního vlogu. Možná si říkáte, proč to je takhle celý přehraně nasvícený. Je to jednoduše proto, že tady točíme video. Budeme točit video z celého týdne, kde nás čeká spoustu zajímavých věcí. Co se dozvíte, bude to fakt hodně. Upřímně si myslím, že tohle bude z nejlepších vlogů, který to bude. To bude z celého týdne, těch věcí máme fakt jako popíč věci naplánovaný. A co myslíš? Kevin. Ha? Toho vystříhneme, Kevina. Ty jsi to musel dojít, prostě kámo. Prostě nemůžeš být chvilku normální, ale nemůžeš být chvilku normální. Teraz si točil video o tom, ne, že akože si robíš také kročky malé. Odpočívat je strašně za mě podceňovaná věc. A tam jeden bod bol, že ráno staneš, že napríklad spravíš si postel. No, môžeme sa prísť pozrieť. A tam chodil Johnny teďka. Kamaráde, tak čo, ty si hajzl, ale poslouchej. Tohle bylo krásně ustlaný, akorát Johnny tam zapájal Fox 5. A Johnny je východňa, vole. Johnny chodí takhle, vole. Kama tady vystoupí z auta, mě se tady chvějou v okna. Kedy si naposledy stával 6? Dneska? A vstal si 6.30 jsem vstával. Mně se nezdá, že v tom videu velmi seděly věci s realitou, že... Vstávám od nového roku, kámo, vstávám každý den 6.30. Čiže 2 týdny. Ale ne, tak před Vánocema jsem ne to Já se říkám, to je doporučení, já jsem říkal, že se musíte držet. To je ideální doporučení, ale důležitá je ta udržitelnost. A občas se to nestane, no. Johnny, kámo, vstával, to je 4.30, jak dlouho? 30, no. 20 dnů? Měsíc. To jsme nějakou hlášku, co to bylo? Za 10 minut vstáváš. Já říkám, dobro, za 10 minut vstáváš. To p***. Spal 3 hodiny, není byl úplně rozdělal. Že to bylo hrozný, ale. Bylo to dobré na disciplínu a tak. Jakože fungovat. Bylo to udržitelný? Ne. A měl jsi energii během dne a byl jsi nabitý. Jako keď si dal nap po, nevím, taky jo je. Takže teďka nám napsala Simona. Se vás zajímá, kde je Simona? Nám zajímá, kde je k***. Ale to tam vůbec nesmí být, fakt. Tohle tam fakt nesmí být. Zapomněl úplně. Netáhneš to? Oh, dík. Ty kokos. Nás čeká 9 videí tenhle ten týden, no. 2 podcasty, náš a s Adry točíme podcast. 1 video pro Jim Beam jsme dneska točili a 5 našich videí. To je 8, to mi nevychází. Ještě něco tam je, prostě máme 9 videí. Poberte se. Jo, ještě točíme se Poperte. A to taky uvidíte nějaký BTSka tady od toho. Ale tam jako obsazení a uvidíte, já jdu soutěžit znova. Neměl jsem, ale pak se mi kluci ozvali, jestli půjdu obhájit titul. Nikos říká, že mi uděláte pás vítězný z kondomů. Použitých. Máme toho fakt hodně a v neděli natáčíme potom Tinder date. To bude jaký složení, to vám bude to. Nevím, jestli jste to už viděli nebo ne. 3 videa tenhle týden máme už za sebou. Dneska nás čeká ještě jedno a to je náš Jim Beam podcast Press Day. Máme 5 hodin, teď se musíme stihnout najíst, teď jsme dotočili. Za hodinku začíná už podcast, takže musíme trošku pohnout. Musíme hodně pohnout a dáme asi něco sebou jenom, ne? Díky Kubikovi, že přišel do videa, vyhrotilo se to trošku víc, než jsme čekali. Hodil šavly, ale už je fresh, fit a my jedeme, no. Já mám letní gumy a venku je nasněženo. To je top, ty vole, to je bomba. Pochopitelně, pokud na to kouká nějaká policie, tak se jenom dělám srandu a letní nemám. You're teasing me, naughty, naughty. Akorát já za 3 týdny odjíždím na Bali a mi se nevyplatí kupovat gola za 40 000 kvůli měsíci tady. Takže. Já vám teraz ukážem pravou tvár Honzy Lišku. Přišli jsme tu o 9. A on ještě doteraz nič nerobí. Kam jde? No, toto asi robí. Co tam děláš? Drž hůkám! Máš nějaký motivační talk? Kamo, já nechápem, jak ty můžeš být úspěšný. Ty kamo, s tvojou morálkou. A však já mám dobrou morálku, já nemám dneska dobrou morálku. Však jsme natočili 4 videa za 2 dny. Teď tady dohaduju s Lily ten. Ty si myslíš, že si tady totiž krábu koule a nic nedělám, vole? No to nic ne... A já tady dohaduju, nic vole, příští týden. Fakt. No. Víš, Johnny, to je právě ten rozdíl. Já jsem úspěšný a ty ne. Je rozdíl mezi dobou v práci a mezi pracovní efektivitou. Jo? Efektivita je kam brutální. A tak jak můžu být tam, kde jsem, když je nulová podle tebe? That's a tricky question. Tak poslouchej, ať to vysvětlím. Takže. No ne, já vím prečo, já vím prečo. Prečo? Lebo máš mě. Taky. Určitě. No, taky, to je kvůli tomu. Ano, já bez tebe bych na tom byl špatně, ty beze mě bys byl ztracený. Prosím.
My se máme rádi, už spoděláme 3 roky. Přesto tady pomohlo před lidmi, aby to bylo rozdíl. Je to zvláštné. Ne, to je ten rozdíl, že ty si myslíš, že musíš jako... Ne, právě, že já jsem přišel na to, že... Non-stop dělat. Ne, to je... Už jsem taky tam byl. No, ale já už tam nejsem. No? Právě, že musíš rozmýšlet nad tím prostě hodinku, 2 hodinky denně, buď nad plánami. Ano, ale kámo, plánování je 50% úspěchu. Jako můžeš žibat, ty kokos. Prostě. Co já tady teďka dělám? No ty určitě neplánuješ teraz, jak ale. Jak to, že ne? Ty tady dohadujeme termíny na příští týden. Jo, takže ono, někdo vypadá, že hodně pracuje, to neznamená, že hodně udělá. Nebo že udělá ty správné věci. To je pravda. Můžeš udělat méně věcí, ale důležitějších rozhodnutí, které tě víc posunou, než když budeš dělat jednu věc 7 dní v týdnu, ale nikam tě neposune, chápeš? Hele, to se stalo hodně líp, takže každopádně já jdu dokončit ten rozhovor, jdu dělat klienty a jedeme za Adry na podcast. Svoje hovnech. No, samo. Tak robím s tebou, ty kokos. Tam už rob. Jaký máš den, Honziku, dneska? Ale jako v pohodě, ale jsem unavený už. Nechce se mi nic točit. Nebo to vlog mi nevadí, to je takový, že přirozený vlog. Teď jedeme za tou Adry a já jí to rád. Rád půjdu, ale jenom se takový chcíplej dneska. No, takže teďka máme kolik? Neumím hodinky. Neumím. Máme 12.38. Za 22 minut začíná podcast, takže to a pak máme ještě spoustu věcí. My vám sem potom ukážeme, co ráno Johnny vyzvedával a jakým způsobem to vyzvedával. Oh shit. Můžem tak to jíst. Ty říkal, to je prdel, že u mě začal jako editor, já ji budem stříhat videjka, bude fajn, teďka je z něj stěhovák mimo jiný. Já jdu do auta, vidíme se u Adry. Ach jo. Já už jsi do prdele. Jedem na Bali s Johnem. To je přesně ten důvod, proč jsem to ale šoko, proč tam pořád jezdíš. Můžeš kámo pít ledovej kokos, surfovat, anebo... Vín tank. Jo, my tady vole, to není sníh ani kámo, to je prostě, to padá zmrzlý kapky. Bolí. To zamrzí, ne? Jakože dojít do toho finále a to... Jaj, super, za 2 měsíce, víš? Vyhrál jsi něco aspoň, nebo prostě mám kolik? Ty chopat na tom, co vyhrál. Tak ty jsi tam vlastně vyhrál, ty jsi našel opravdu tu lásku, prachy, že jo? Kvůli tomu tam jdeš, že jo? Ty jsi z Venice, Venice znáš? Ty jsi z Venice? No. Kámo, už to chápu. Ty chopat na hovory. A Venice je dobrá. Je super, super. Každá je tak trochu psychopatka, až na Adry. Ne, já jsem aj rád, že vyhrál, ne? Jo, já se nastartuju v klidu, je to hodně, no, jasno, spím málo a tak, ale já se srovnám v klidu, musíš mě nějak povzbudit. To já tě nastartuju, to se neboj. Máš také jedné otázky? No tak, nebude to, nebude to tak hrozný. Já umím lhát nejlíp na světě, takže. Na začátku začínáš povedat, hodně pravdy. Konečně se můžeme Adry zeptat. Adry, co to bylo s tím lišákem? Co s lišákem? Měla jsi něco, nebo? To mi řekni ty. Nic jdem natáčet tady v hodinu, my jsme v hodině pravdy, nebo to nějaký pořad na nově, kdy jsi? To byla hodina pravdy podle mě, tam si musel splnit nějaký úkol, jako třeba se sbírat 100 míčků, měl si týden na to, aby ses to naučil. Jo, takže zase vykradený koncept, klasika. Děláš, jako bys to neznal. Jdeme natáčet, kdy to vyjde? Vyjde to, no, kdy to vyjde? Brzy. A vy to můžete vidět, čas na YouTube, zbytek na Hero Hero. Tak jo, Johnny, můžeš jít k zubaři a sejdeme se v kanclu. Si je. Ne, počkej, ne, vlastně, já jsem se bál, že mě to vole vykryje kvůli toho ramena. Takže čau, Johnny, můžete vidět to, čau. Čereme, tady máme Ivna, Koučou a Sipka. Čau, Johnny, nazar. Já jsem dneska chtěl říct jednu věc. Je to tady, 3, 2, 1. A ty já nejsem s ním vlastně, já nejsem s ním, já se strašně doufal, že budu s tím Skellinem. Bohužel nejsem, ale viděl jsem jeden úkol, co tam máš. Dneska se má na co těšit. Bude to heavy, ty p***.
mám na kámo, já mám All Star tým, čum. Já mám Kundosaki, Killenstein, Nikos, Tracy s nimi. S nimi, jsou, to je můj tým, ty jsou v backu a my jsme tady. Dobrý, už máme za sebou vybírání holek, ty vole, to bylo strašný. To bylo face to face tentokrát, takže jsem prostě přišel a jedna holka, že udělá taekwondo. Ne, díky. Nejhorší, že? Já takhle nejsem, kámo, ale tady to prostě, vole, satan probudí, vole, prostě. Nejde to. No. Takže počkej, ještě jdeme za item. Kámo, mě tady překvapuje strašně to, jak jako high budget produkce to je, že asi nikdo na české scéně až doteď jako takovýhle věci jako na YouTube pro YouTube nedělal. Je to fakt jako produkčně, je to perfektní. Já jsem dneska rád, že tady jako jsem aspoň v behind the scenes a můžu to jako sledovat, protože jsem si sem přišel prostě pro inspiraci, tvůrcovskou inspiraci, takže... Kámo, buď rád, že nesoutěžíš. Já už jsem rád, jakoby no. Jsem to viděl, říkal jsem si, hele, možná bych chtěl být taky backstage a říkal jsem si, ty vole, jako není špatný to sledovat, jako... Future losery, tamhle jsou oni. Máme Nikose v týmu dneska, to je můj bývalý soupeř. Nikosi, co od tebe dneska můžeme očekávat? Já bych jenom chtěl říct, že jsem se dneska nepřišel mstít, nepřišel jsem si na tobě nic vylejvat, žádnou zlost, nechovám k tobě žádnou zášť a můžeš ode mě čekat jenom samý rady, který ti jenom pomůžou k tomu úspěšnému rande, aby tě ta holka měla ráda, rozhodně nenáviděla a rozhodně, aby z tebe nebylo špatně. Prostě tak, jak jsi zvyklý. Bude dělat sročky. Dneska tady nejsem od toho, dneska nejsem main charakter. Nevím, jak to zvládnu, ale pokusím se. Jaký chtěl takovou fotku mají? To je I am him. Já vypadám, že pracuji v Horbachu, ty vole. Jízda. To je v Ihličáku, jo? Jo, jsem udělal chybu, že jsem se nepodělal předtím na ty videa předchozí. Takže netuším, jakože tuším, ale už jsem tady viděl Borku klikovat, dělat taekwondo. Jedna, vole, ty si jednou najdeš holku a budeš mi to předhazovat, vole, zbytek života. To stejně skončí, kámo, každá láska skončí, vole. Já vím, ale do té doby tě budu srát. Do té doby tě budu srát. No ne, zrazovej. Dneska si tady někoho najde, věřím to. Potom ho zlomí. Přesně. Doufám. Já ho držu. Udělej, pojď sem. Kde je vystrašený výraz? No. No a viděl sebe. Jak? To bylo hrozně nepřirozené. No, teď měl vystrašený výraz. No vidíš, já byl to přirozený. Old school whip, 1-2, v ní čip. Čumě to zaberte jeho, vole, ty. Pantofle. Co máš pod tím? A to není jako, že tady se nemusí nosit, to je host. Musí, vole, to tam bylo napsané. Co ty a Kerry? Víte, kolik je Nikosovi? Schválně, dolů do komentáře napište, kolik je Nikosovi. 19. Ale napiš to tam. Čau, je 28. Co tě nevědělo? No. Vypadáš jak jeho fotr, čum. Já ho stoupně se vydva k sobě, vole. Ty pičo, vole, 30, 21, manželka, kur, jo počkej, ne, tak to jsem nemyslel takhle, kámo, že teď kur, ale pak mi došlo, že máš holku, tak nic, sorry. Je to ne alko? Jo. Kdo chce pivo? Ne, to není alkohol, to je jako speciální vlastně pivo, kdy ti to božere, ale je to bez alkoholu. No a dnes vlastně, divnej týpek. Kundička, pojď sem, řekni to, co jsi chtěla říct. Co jsem chtěla říct? No to, co jsi chtěla říct, tamto s tím. Že jsi mě měl donést Plzeň a nedonesl mi? Ne, tamto s tím, jak jsme byli tam. To, ne. Tam jak jsi chtěla k***ovat frérko? Ty svině. Kámo, to je skvělý, když máš kolem sebe lidi, kteří prostě dělají content, nikdo není posraný z té kamery. A je to prostě prdela. A hlavně tohle je moje zpřízněná duše, kde jsem tě zase vychválil v podcastech. Vždycky. To je nejzlatější člověk. Já si to myslím, ty jo. Ještě si to furt myslíš. Dneska? To je to? Rozhodně. Je p***y.
tam nedáš, kámo. Jinak se budu zlobit. Ne. Rozbijeme trošku. Není problém. Slova. Avatar ne. Já bych ti dala takhle. A já. Zakryš, holky by mě bijet, jak čupku. Švába kozou. Normálně tam seděla, takhle viděla, jaký šváb běží přes tác. A takhle švihla tím předskem. Kozu měla? Jo. Obrovskou, takhle dlouho. Takhle jí zala. Bum! To je trošku crazy. Je to crazy, no. Já už od toho nejsem daleko. Seršně. Cítím se jako, no, nezávidím to, upřímně fakt ne. Čeká ho prostě 10 randíček a to není vůbec žádná sranda. A ještě umělej randíček a ještě do toho budeš dostávat nějaký úkoly, prostě Napište, lišák je borec, ale ne zas tak velký. Cítím se jak lišák, občas mi pár lidí píše, že taky vypadám, takže já jsem nový lišák tady na kanále. Můžete se mi posoudit, jestli jsme si podobní nebo nejsme. A sledujte, se posledná 4. Lišáku, mám pro tebe predispozici. Celou dobu, co budeš s ní na rande, tak musíš dělat, že ty jsi vytvořil kariéru Vláďovi. Že bez tebe neexistuje Vláďa. Tak to by bylo i tak, ne? Hele, Vláďa je smrt. Ale teď pojď vysvětlit. Mě to vždycky napadlo, co řekl, a ty jsi to tam zahlásil a já, jeste dobrý, to je dobrý, vole, to mám potřebovat. Kámo, nakládal jsem na něj rozdělně. Ne, dobrý, kámo, já jsem ve svém živlu. Já jsem se, kámo, jestli jsem se pro něco narodil, tak to je tohle. Já jsem, kámo, jak doma. Já když jsem doma v obývách, tak jsem víc vystresovaný, když jsem tam na královském křesle se Saský a svlíkám její kočku do naha, kámo. Ty pele, to je sračka. Kokos, ready. Jako fakt, musel? Kámo, já jsem s tebou musel udělat úplně celou dobu říkám, super, Vláďa, super, vypadá nula. A to byl ten úkol. Já se to nemůžu, vole. Jak se cítíš, ne? Ty vole, když jsem tam jak největší přední, tak skvělý, vole. Náš tým se ti to rozhodl stížit a ty budeš na tomhle randičku s touhle extrémně milou slečnou oběť společnosti. Budeš ubračený úplně. Společnost je proti tobě. Jo. Dobrý žíně. Můžeš říkat to prdele. Osobka, že mě vlastně sere, že jak mám tak jednou prdel, tak mě vlastně sere, jak není každý kouk. No tak co se ti ještě tak stalo? Mají věříš na duchy? Můžeme spolu lovit. Ale jo. Jo. Dobře, tak jo. Tak jo. Ublížená společnost byl hardest. Je to hrozně těžká predestinace, kámo. Já jsem tě měl trashovat. No. Byl jsi takový energický a ty jsi byl takový, ty jsi musel být takový skleslý. Můžu vzratu příští. Old school VIP, jen na dvojka. Tak jo. Tak jsi p***, kámo. Jiro, dobrý, ne? Výborný, vole, já jdu pryč.